Město Otrokovice zvýšilo podporu sportovců o 1 milion korun. Konec masopustu se slavil v ulicích města i v mateřské škole. A Otrokovická beseda hostí další ročník populárního fotosalonu. Dobrý den, sledujete druhý březnový zpravodajský týdeník televize Otrokovice. O 1 milion korun letos navýšilo město Otrokovice finanční prostředky na činnost zdejších sportovních spolků. Na společném setkání pak zástupci radnice poradili sportovcům, jak správně vyplnit žádost o dotace. Při jednání se také navzájem vyměnili informace o potřebách sportovců a možnostech vedení města. Každoročně se vedení města, politická reprezentace, paní starostka, místostarostové a členové Komise mládeže a sportu setkávají s organizacemi, se členy našich sportovních organizací a příjemně debatujeme nad tím, jak společně posunout sport v Otrokovicích, jak sjednotit podmínky, jak správně nastavit plán podpory sportu, nejenom pro tento rok, pro rok 2019, ale také dlouhodobý plán rozvoje sportu a řekla bych skutečně až do roku 2032, aby politická reprezentace měla možnost správně se rozhodovat a správně alokovat finanční prostředky. Město Otrokovice podporuje sportovce jako již tradičně dotacemi na činnost a máme nový program dotace na výkonnostní mládež. A dále máme ještě program na akce s mezinárodní účastí. Ta částka se zvyšuje každým rokem nebo zůstává stejná? Několik let byla stejná a teď se nám podařilo navýšit právě o tu dotaci na výkonnostní mládež o 1 milion korun. Vidíte výsledky sportovců v Otrokovicích? Výsledky vidíme, myslím si, že to bylo vidět i na udělování sportovců města Otrokovice za uplynulý rok. Vychovali jsme tady mistra světa, takže si myslím, že je to na dobré cestě. Konec masopustu je tradičně spojený s voděním medvěda. V Otrokovicích a Kvítkovicích se již řadu let ujímají této nepsané povinnosti dobrovolní hasiči. A tak opět po roce vyrazili do ulic desítky karnevalových masek, aby obešli obyvatele města a připomněli jim dávné tradice. A naše kamera byla samozřejmě přímo v obou průvodech. Málo. Koníku, než málo. Pane prezidente, máte volno na interview do televize, pane prezidente. Pan Ovčáček, obraťte se na magického hlubu na pan Ovčáček. Tady, má tady schované.
Tak, ne. To můžu jenom já. Ne, nemůžeš to jenom. Ty můžete ještě mu jednu ruku. Nahromadě, ne. To nebude v televizi, že ne? Jděte prostě. No to jsme tady, no, děkuju. A šle se mají tak. Znáš nějakého Ivoša Kotázka? Ne. Že to má být hasič. Já bych Ahoj, že?
Masopustní tradice si v Otrokovicích připomínají vedle dospělých také malé děti. Jako například v mateřské škole Otrokovice. Tam se přesně na popeleční středu konal maškarní karneval a děti si fašenkové veselí užili opravdu dosyta. Na popeleční středu dneska děti mají masopust, přinesli si masky a my prostě slavíme, protože všechny mateřské školy v Otrokovicích dodržují tradici, takže dneska je všude masopust a všude mají děti karneval. Paní kuchařky nám napekly koblí a napekly nám voráky, aby jsme byli opravdu styloví, protože si myslím, že už od mládí bychom měli vést děti k těm našim lidovým tradicím a dodržovat všechny věci, které se vážou k té naší České republice a k těm našim lidovým tradicím. Otrokovická střední průmyslovka se stala místem krajského kola soutěže T-Profi. Při ní plní vybraná družstva složená z žáků základních a středních škol, doplněná o zástupce firem zadaný úkol. Není bez zajímavosti, že splnění zadání spočívá v sestavení středně složitého stroje pomocí legendární stavebnice Merkur. Dneska je to vlastně regionální nebo krajské kolo soutěže těch talentů, jo, pro firmy, to znamená, že ten vítěz, který odsaď vyjde, tak vlastně postupuje potom do celostátního kola. V čem spočívají jednotlivé úkoly soutěžících? Tak jednotlivé úkony vlastně spočívají v tom, že oni musí umět samozřejmě používat nějaký návod, nějaký prostě montážní list a podle toho montážního listu v těch jednotlivých krocích musí zhotovit zadané téma. Tady je to téma, kde je to lanovka, to znamená, že oni musí z té stavebnice Merkur postavit hotové funkční dílo. Je tam více dbán důraz na tu manuální práci?
Určitě na tu manuální práci, protože vlastně po tomto hodnocení se skládá jednak z časového úseku, za který oni to stihnou, ale to je zhruba nějaký 30% a 70% by tam mělo být potom, co se týká té funkčnosti a hlavně kvality provedení, jestli je všechno správně dotaženo, jestli to funguje, jestli se to, jak se říká, nerozpadá. Ti nejlepší naleznou posléze nějaké uplatnění větší nebo vyšší? Tak oni vlastně jsou to zastoupené jednotlivé firmy, jo, které spolupracují s těma základníma školama a ty základní a střední školy tady posílají prostě ty své adepty do té soutěže, no a samozřejmě je pak ty nejlepší, ale už to, že se zúčastní, je pro ně kvalitativní v tom, že pak nějaké to uplatnění v těch firmách určitě jako získají. Tuto soutěž Talent pro firmy zastřešuje Hospodářská komora České republiky, takže vítěz tohoto kola postoupí do Pražského národního kola. Jsme moc rádi, že můžeme spolupracovat s Experimentáriem, protože nám poskytli úžasné prostory. Ta soutěž se těší docela velké oblibě, máme 6 týmů, měli bychom i více zájemců, ale už nemáme více stavebnic Merkur. Ten formát je ojedinělý i také tím, že vlastně jsou to více generační týmy, že ten tým je složený vlastně ze žáků základní školy, střední školy, je tam zástupce firmy a zástupce školy nebo odborného výcviku, kteří vlastně dělají mentora. A ty týmy musí mezi sebou spolupracovat, nejsou to týmy, které by se znaly z dřívějška, takže i tady toho týmového ducha, rozdělení práce, umění přečíst si technický projekt, něco zkonstruovat, kde se tady projeví. Co znamená pro Hospodářskou komoru spolupráce firem a škol? Tak v podstatě je to to nejdůležitější, co může být, protože aby se v praxi objevovat, nebo aby školy učili to, co budou žáci potřebovat pro praxi, nelze jinak, než to, že budou školy a firmy spolu spolupracovat. Otrokovická beseda hostí až do konce března další ročník populárního fotosalonu. Při něm se vedle domácího fotoklubu prezentuje vždy ještě jeden ze spřátelných fotoklubů z České republiky. Letos svá díla vystavují fotografové z Havlíčkova Brodu. Je to velice fajn, jsme za to hrozně rádi, že to takhle funguje, protože se tak si navštěvujeme vzájemně a je to super, budu rád, když to bude pokračovat dále. Kamarádi jsme už jakoby asi dlouhou dobu. Jen krátce představím náš fotoklub. Chtěl jsem říct, že jsme jedni z nejstarších v republice, vznikli jsme v roce 61, ale vy jste z roku 49, takže vy jste takový starší kamarádi naši. Jsme strašně rádi, že jsme mohli tady vystavovat. Vidíte tady průřez z 32 fotografií našich členů. Musím poděkovat za pozvání. Připadá mi to jako chvilka, když mi někdy v září Sváťa říkal, že bychom se mohli zúčastnit jejich fotosalonu. Tenkrát se říkal dost času, hrozně dlouhá doba a tak, ale utekl to jako voda a jsem hrozně rád, že jsme tady z naší kolekcí fotoklubu. Jinak, jak už Standa říkal, založen fotoklub byl v roce 61. Spoustu se vyměnilo předsedů a podobně. Je celkem zajímavý, že taková realita je, že se scházíme pravidelně jednou za 14 dní v úterý a tohle nám vydrželo celých těch 60 roků. Takže to je docela zajímavá záležitost. Potom členů přibližně nás je teďka 25. Trošku tragédie je, že jsme tady před hodinou už seděli u piva dole a napadlo nás, že si spočítáme věkový průměr. Nejdřív jsme si dokonce na to vsadili, já jsem vsadil, že nám není 60, ale bohužel nám vyšlo 60,81 průměr. Takže jsme se tak trochu zavázali, protože za 14 dní máme výbor a schůzi, že uděláme nějaký nábor, takže budeme se těšit na mladé členy a tak. Co bych ještě chtěl říct, výstavu máte tamhle, je to výstava, kterou vždycky jednou za rok si uděláme klubovou výstavu, kterou máme na radnici. Nyní mám pro vás jednu kulturní pozvánku, a to do Městské galerie Otrokovice. Na velkoformátových fotografiích tam můžete zhlédnout unikátní přírodní snímky Vladimíra Kunce.
Název výstavy pak hovoří sám za sebe. Je to Zakázaná Šumava. Šumava dává možnost setkávání. Je to starší, než by se mohlo zdát. Většina těch fotek je z nepřístupné části Šumavy, takže Rokycký, Roklanský slatě, Rokytka, potok a podobně, hraniční chodník a tyhle. Jak se vám vůbec podařilo dostat se do těch nepřístupných oblastí? Tak já už někdy před asi 7 lety jsem dostal povolení na 2 roky. Tenkrát vznikla i ta černobílá kniha Zakázaná Šumava. A vždycky tak jednou za 2 roky mi Národní park znova to povolení vydá po dost těžkých takových peripetiích a podobně. No. Nemáte strach, že zabloudíte? Abych řekl pravdu, nemám. Jako jo, protože dneska máte na seznamu nebo tak snímky, takže já si prakticky připravím ty snímky těch, kde se dá. Jak ty prostě slatě vypadají a tak, ale dá se zabloudit velice jednoduše nebo netrefit jaksi, ale ne, že bych úplně zabloudil, jako jo. To znamená, že kolikrát se mi stalo, že hledám nějakou slať v těch borovicových klečích a tak, jo, a prakticky těch 100 metrů jsem prošel a minul jsem o 2 metry tu slať, jako, a ono 200 metrů nebo 100 metrů projít těma borovicama je dost složitý. Zážitku je hodně, jako někdy před 3 lety jsem si koupil nový kalhoty, které měly odepínací spodní část pod kolenem. A měl jsem holiny, všechno, a když jsem vyšel z těch slatí, jak jsem zjistil, že tu jednu část vůbec nemám, vůbec nevím, kde se mi toto, jak se to dokázalo odepnout a všechno, nevím. Ale ono je teda pravda, že tam kolikrát prostě se zaboříte trošku a tak a je to mezi kořenama a tak se to nějak vyrvalo nebo tak. Takže spoustu jako zážitku nebo zase zážitky, že vidíte zvířata, jo, nebo něco takového v údolí Rokytky, jeleny, prostě to je nepředstavitelný zážitek, třeba v době říje nebo něco takového. Ještě bych vás ráda pozvala do Otrokovické besedy, kde se v sobotu 30. března uskuteční Revival Night, Noc legend. Akce určená především pro milovníky roku. Na viděnou.